Takže čau, já jsem Ali a tady to je asi můj poslední záznam, protože já jsem tady ztroskotal na ostrově, když jsem letěl letadlem a prostě celá posádka vymřela a nahánění tady nějaký divný mutanti a prostě nevím, jak dlouho to ještě vydržím. Jsou ty jednorožci. Je to tady prostě hardcore a Naked. já nevím, co je to za to? What the fuck? No, dobrý den, Jolanda, cikánka, těší mě. Já tam nemůžu vyskočit. Kurva, Felix směje. Takže, what the fuck? No, dobrý den, cikánka Jolanda, těší mě. Pes je nejlepší přítel člověka. Když se odstěhujete, tak pes si to bude pamatovat. A vy jste mířil hodně vysoko letadlem, letěl jste a mířil hodně vysoko. A pak bang, boom, spadlo to. What the fuck?